Nejde. Tak, vezmi. To v živém přenosu. Já vím. Spustit. Ano. Ty vole, proč tady je season? Šéfe, já myslím, že pám nažně, vole. Tak to ještě vypneme, rychle tam přeobjednáš season. No, a pojď sem. No, já vím, co, kde seš. Kde seš, tam. Ty vole, my jsme bílí, my jsme frajeři. Nejsou tu kraviny, tak rovnou založ novej safe. Já vím, že oni nejsou zapsaný, jo. A jo. Ale v editoru byli. No tak to tam jsou vždycky. To bude dobrý, Tome. Tak se jako odpojíme. No, bagáčka taky není zapsaný a je tu. No jo, to je trochu jinačí. Čau. ty jsi jinačí. Čau, Mirku. No tak to založ znova. Tam jsou dva seasony, viď? Jo. Jak se jmenuje? Severní Čech. Season a season. Aha. Ty vole, máš pravdu. Fakt, season a season. Deactivate. Už to zase jede, jo? To jde? Lidi vidějí černou obrazovku, chudáci. To sdílím vám. Šéfe, jdu do hry, jo? Můžu, jo? Předsedo, můžu to tankovat? Ne, šéfe. Ne, tak nevím. Když ty mě mladá píše, proč si mi to nezved? Je kurva, počkej, ty vás jsem čurák, ona může koukat na stream. Ježiš. Ostuda jak čurák, ty. Hoši, já to radši vypnu. To tam mě dá, ježiši. Chodit, zapnout. Ty vole, já jsem tam zrušil, až se tam je zapnout. Musím, já jsem tam zrušit. Tak musím tam udělat to třikrát kliknul. Prdele. Já tu musím spolupracovat. Rozumím. Povedla se mi tam. Tam za 4 kila. Já za 5. Já už se dneska po pátý připojovat, kvůli někomu. Ten panel se mi povedl na rozdíl od tebe. Jseš to prdele, ty vole. Prej. Před půl rokem, jseš čurák, vole. Tady s tím sereš, kreténe. A teď, vole, už... To ještě nebyl season, ty dobře. Bude to byl fofer. Dobrý Himalá je tady. Koukně na tu vesnici, co jsem měl včera v noci. Kurva, neřím, já jsem si přijel rádo a sluchátka, až ty jsi promluvil. Na co, že se mám podívat? Myslím si to, který jsem makal celý večer. Okni na tu mapu, který jsem makal celý dva týdny. To pěkně se mi navrhnul tu vesnici, viď? Já vím. Poskládal, co? Pěkně se mi tady dal, viď? No jo.
Je zalez do bubny. Ty vole, zastávku jsem dal. Člověče, to jsem na nějaký mapě viděl. No, já viděl. Jsem modeloval. Jo, ty umíš modelovat, jo? Čau, Vašku. Jo, agromat, jo. To už jsem nevěděl. To kecáš, to nejsi agromat, jo. Z nějaký český mapy jsem ji viděl. No však. Ať ho to nebudu kecat. Ty jsi ten zkušenější mapař tady přeci jenom. Tady auta jezdí po poli, vole. Nic s tím neděláš. To je různý doba. Já jsem takový serpentín. Já od kostela, aby ses mohl najít pomoci. Pod za mnou. Čo, Josef? My jsme mohli tady tu louku, ne? Vzít. Nebo jak chceš? Nevíš, co jsem dohledal na tom Facebooku? Teda jo, já se jestli YouTube, chat. Čau, Vojto. Teď jdeš se kvůli. Já mi nejde. Aha, pardon. Já tu řeku, vypadá to jak Uganda, vole. Myslím, že se po něm to budu udělat. Budeš sekat čím? Že? Čím budeš sekat? A budu sekat? Já nevím. A nebo z tvojí řeči už nerozumím. Asi taky nějak nerozumím. Já si vezmu tu felu. Já taky. Jsem hrdý, proč mi jde v obchod? Jo, farma, vi? Jsme furt bílí, my jsme zelení, jak se bude bílej. Krása, co to bylo? Co? Ještě budu mapařit, určitě. Co si bere za traktor? Ty ten můj prcek to má víc errorů, jak já nevím čeho, ty vole. Jo jo, to je moje mapa. Já jsem svému klása. Ne, to je moje mapa, on si je přenosl. To je hrozný hajzl, ty vole. Moc jsem dal tři baráky, jeden plot, ty vole. Šéfe, já vůbec nevím, co si mám říct za to. Za traktor. A už je to tu zase. Tam to má víc, kurva. Tam to má víc errorů jak užitku, vole. Jak se přihlásil na správce? Tady. No jasně, že jo. Admin, vole. To ještě nevím, jak by vypadala farma družstva. Tady je jako jedna malá farma. Je to ve vývinu. Už mapa je hotová, ale je to ještě ve vývinu. Pokud to bude luxus, tak jezdí do toho BGAčka.
Minimapa se šla vychcat, vole. Vůbec nevím, kde je. Ty mě láká ten malý Johnny, boj, ty ježiš, to je erroru. To radši ne. Hrozný, hrozný tohle. Dát fotky nějaký do města, dát to na Facebook. Ale co je to za mapu? Za fela nahrnu jenom do boku, viď? Jo. To já rád nemám. Tam to je zas moc velký na mě. To mě by lákal vzít ten kuhn, ten. Tamten. Víš jaký? Pásovej. Tady mám jedno. Mám tady jedno družstvo, je udělaný. A taky by se tu dalo jezdit přes... Tam tam asi někdo bauroval bez ty balkony. To nevadí. Tady bude družstvo. Tady chybí kraví a prasečák. Mají dovolenou. Ortez, čau. Už sekáš? Pojíždí město. Ježiši, máš sekat, ne? No fakt pojíždí město, ten dobytek. Už jedu, šefe, jak to, že tady běháš, vole? Co ty plákáš? Co se zjí klasy, vole, to moje má víc errorů jak užitku, ty vole. A mě zase láká si vzít toho mrtku zelenou. Ona je hrozně pěkná. Asi sem pak dám jinou mrtku zelenou. Kam jedem? Na tu farmu? No, třeba. Nebo na tu obrovskou louku. Mě to je jedno, jak chceš ty. Mě to je jedno. Ty tady tomu šéfuješ, přece jenom jako. Jako, s mapou jsem spokojený, no, ale ty pracovníci, co na ní dělají, víš co, no. Je to, nevím, no. On třeba takový skytvej les, no. Víš co, oni nic neumějí, furt do toho kecají, ty vole. Já nevím, no. Krása, to jsou kopce, hochu. Co vole? Až tu povalíš s jumpem, tak... Vypadalo to, že to je menší, ty vole. Krása, tahle mám vole. Ty vole, to furt stoupáme, jo. Takhle stoupá. To byla taky pěna z kopečka. No, já čím jim do chatu a jezdím škarpou. Hej, tak to je mega hustý. A řadit to už nechce. Měl kdo dělal ty silnice, takový ty vole, to, v editoru to vypadá, ty vole, že to prostě není zatáčka. Ale farming, jak to tady neprojedeš. To se inspiroval v reálu, ty vole. Víš, že vy tam ty vole dole, ty vole. Vy tam máte možná rovní silnice, my tady nemáme ani asfalt. Jo? Krása, hustá,
A víš taky, ty má, já to mapař, ne, profesionální. To mi to povedlo, víš? Já nevím, no. Ale ta samochvála smrdí přeci. Nebo tady ten oves si mohl začít sekat, ne, jeď dál radši. Tak můžu, ale nevím, jestli to půjde. Ty nemáš ten mod, viď? Jsem nenahrál, šéfy. Šéfe, a co ty myslíš, ty vole? Ti říkám furt, ty vole, nech ty kluky na pokoji. To je hovado. Krása, to je nějaká velká mapa, ne? Že jedem nějak dlouho, ty vole. Já nevím, jestli jsem dělal 4 nebo 2. Tohle, to je týdenní práce tohle. To jsem, viď, profi. Proč je čas 15x? Já tam vidím jedničku. Ty jsem se zpomalil totiž. No jasně. Jasně. Jo, fakt. Já jdu nahoru na ten. Kurva, kam nahoru? Počel jsem od farmy. No ty vole, a já furt jedu rovně. Legendární cesta. Tady jsem měl škarpe jak traktor, tam si uklidil celý auto. Zkoušel jsem to, nejde to. Je to škoda, no. To musel vymodelovat. Ty vole, bys modeloval škarpy, vole. Ty bys modeloval škarpy. No, vymodeloval a okolo dal nějakou blbost. A trávu dáš kam? Jo, ti by zrovna posekaný, jo? No právě. A to je dobrý nápad. Vrácení. Ty vole, tady začátek louky, tady nikdo neseká, ty vole. Kam jsi jel? Jo, tam jel. Tam na druhou stranu. Ježiš. Já se v té mapě nějak ztrácím. Farmy. Počkej, cože? No jeď, pořád nahoru. Já už myslím, že sekáš, ty vole. Jsi začneš brn nahoře, začneš. To koupit, šéfe. Šéfe, žádný problém. Řekni, co nám koupil, já to koupil. Jsi to koupil už, ne? To koupil teď. Já jsem to teďka prodal málem. Když člověk neudělá, to nemá. Ty vole, česnek. To je luxus. Brutální. Tyjo, v reálu to je ještě uši, ty vole. Jsem to měl udělat, abys tady nemohl jezdit kombajnem, ty vole, možná, no to už je jedno. Děláš. Abys to musel obět. V reálu. Tak co, chcete vidět mapu? Nechcete, tak je dobrý. Ale já ti ještě ukážu kouzlo, aby to víc přibývalo, jo? Jo, já streamuju, on to nevadí. Se ztratí, ne? Hele, kdyby si začal dole, tak už to mohl mít jednou obětý.
Jenže já jsem si chtěl vyjet nahoru, víš? Ale chci ti do toho kecat, jo? Taky Luka jako prase. Hej, nejde to fakt čtyřka? A to je kravina. Ne, to by bylo fakt větší čtyřka. To je tak 2,5 to. Přece než hodně dlouho na druhou stranu. Myslím. Ale je to dost velký. A já si provítnu lesy, jestli mi to něco nelítá. To je psáte Maria? Ne. Seriálně? By to mohl mít hotový. Tady bych mohl udělat ještě hustší les trochu, přidat nějaký strom. Tyhle, zatím mi tady nic nalítá, je to dobrý. Aspoň takový plán. Tak vlastně předělal všechno, krom těch lesnic. To jsem dělal. Krásu, to je velká louka. Já vím, ale je byla malá, ty vole. Děláš srandu. Ty zákruty tady. To je podle reálu. Neboj. To je hustý tady jezdit s jambama. Úplně se ti člověk bude ležet na boku. Úplně, jaka bych to viděl, ty vole. Na podhradí, ty jo, tam jsem lehl. A jako... Kolikrát? 17. Tam to celá... padalo. Pá, to je docela dobrý, no. Říkám, ono v reálu... No, jsem zvědavý, no. Ono v reálu máš pole, a třeba mezi polem nemáš ani jeden strom, prostě nic. Víš co? Aha. Ale vypadá to blbě ve farmingách. Tady jo. Tady, až si tu koupí někdo, až se koupí Lexion velký, kam ho budeš parkovat? Na BGAčku. No jo, ty vole, ty nemáš někam parkovat kombajn. Takže velký kombajn ne, no právě. A i když jako víš samo, ne je pravda, že u nás v reálu, jakoby tady máš vesnici třeba v okus dál a je tam prostě jedna kůlna, tam se parkujou taky stroje, prostě nekdy na to není místo. Ale tak tady to půjde zaparkovat, třeba tam do toho skladu na obilí. Jo, to by pěkný. To na BGAčku. Tam myslím, že parkujou taky kombajny občas. Jako já bych ještě třeba někam dal nějakou kůlnu prostě. Že my to v reálu taky tak máme, že prostě máme kůlny plechový a... Posení někam. A to už je dost velký. Seník je velký jenom. To v Roštu, už jsem tam skoro. No jo, ale to máš jenom jednou obětý, vole. Já musím taky vychladit turbo nechat. Ty jsi dělal kostel. Pořbíme tam soufy, jo? Taky jsem nad tím přemýšlel. Kdybychom si od něj půjčili. No. Že ty jste udělal náměstíčko. Obchod. Kde? Já tam náměstíčko. To je obchod, jo. No jo, Hruška, vole. To je z Kvašovce. Radegast. Ty vole, desítka. Ty moje 90, tam je docela drahý. Já si podskočím, jo, na chvilku. Jo. Umíš tady umístit jáma rovně, nebo nejde? Asi nejde, víte, blbě to. Parkoval traktor, na tom náměstí. Vadí, že ty jámy budou šejdrem. A jenom trochu. Mě se ukám, když to bude. A jdu se nahoru, no to... Jak nahoru? Jak stojí? Co nahoru? Kam nahoru? No tady... Počíváte nahoru. Z těch traktorů. Tam chceš dát jámu, jo? Ne, já nevím, jestli jsem...
Já myslel jsem dolů, do areálu, že jsme jezdili. Já vůbec. Nebo do tam ty druhý vesnice až. Tak do toho druhého areálu. Do ty malý vesnice, co máme. No, nevím, jak chvíka běháš. To je dobrý areál, na začátek ty jo, to bude parád. Kurva, ztratil jsem tu pointu. Jo, kopy pozemek jsem chtěl. Ty jsi to koupil? Já koupil. Jo, jsem se tady parkovat. Begáčko ti ukážu, dej mi chviličku, jen tady musím vymyslet, co jsem se chtěl. Jo, já mi. Sila. Dáme dvojité silážní jámy. Střední. Ano. Jakže ten pozemek nevlastním. To prodal dobytku. A jako po jiný. Pohodě. Jako úplně. Jule. Kam dám ty jámy, ty vole? Já tam dám jenom jednu, to bude lepší. Bys sekat radši už, ne? Pojď na hrnova. No jdu, neboj. Teď už dodělám terén a už hrnu to v kalotech. Od rána. Ty vole, asi za půl vysadat. Nej, tam je to nese. Ježiši. S těma... Do pozemku nemáš přístup. Ty hovado, ty jsi ho prodal. A teď jsem již neprodal. Jo, fakt jsem ho prodal. Sorry, ty vole. A jak jsem ho mohl prodat? Tome, už sekáš? Tam. Tam, kde si tam hraješ někde? Ne, já tam i vezu to. Nářadí, na jámu. Když mi tady tím tempem dneska ani neposekáme, ty to. To stejně dostanem. To nech na víkend, to už bude lapa na hraní. Ty do prdele, vole, jsem koupil tu. Jak se to jmenuje? Auto. Traktor. Ne, no. Jsme spíš mohli jít na žně, vole, abychom zkusili navíc. To navezeme trávu, do to nevadí. Vyzkoušet ty sklady potřebuje, jestli se to prosejpá, tak seník vyzkoušet. Vole, tady je práce. Čura by mě z toho prasknul ve švu. Povedlo se mi to, víc, já vím. Kdybych řekl, že se nepovedl. A počkej, když oni je seník tady, tak to jde parkovat kombajn tady. No vidíš. Vyvoláváš nějaké problémy. Vyvoláváš tady. Já si myslím, že tady stačí tukáno. Dvě tukáno. Myslím, že stačí jeden velký Lexion a budeš rád, že projedeš. Hmm. A v reálu tady mají, když se jezdí ta 770 s pásem, jako teda trak, to je tečko,
Tak jede většinou jedním pásem škarpou. Nevejde se skoro nikde. Lákej se. Ta mrtě se mi to líbí. Jo, mě taky. Máš... To bude na safe, ratelný. Tak ještě vám stačí zapsat věci a dodělat to město, ne? No, přesně. A je to hotový. A pak detaily, to pak budeme nacházet věci a... No, tak to si stačí pak zapisovat a dodělat si to do finálky. Ale hrát už se na tom bude dát, v pohodě. Stinek je pičovina, že takovouhle verzi mapy, když spočítám jakoby hodinově to, tak hodinově to tak týden práce. Podle mě. No. Když jsi u toho seděl celý dní, tak jo. Když si to děláš prdel. Ale já jsem tu mapu, tu polovinu, co tady byla udělaná, tak jsem měl hotovou, to bylo jak dva víkendy, nebo jak tak to bylo, ne? Jak no hlavně tu druhou polovinu si udělal hrozně rychle. To byl den. No totiž jak se nedělají vesnice potom, tak to je rychle, no. Dvě odpoledne jsem je dělal. Ne, jeden den a jedno odpoledne. Takhle, oni by i ty vesnice šly rychle, ale ty ploty, to je nejhorší. Ploty a chodníky. To je na hovno, no. Stará se pak ze tajla má to. Zkoušíme ty sklady a vyšla na to. Půjdu asi spát za chvíli taky. No právě. Půjdu do práce zítra. Tak já to objedu na hranovačem a ty pojedeš zatím pro to, ne? Pro sběrák. Děláme kousek a pak každý naplníme sběrák. Jo, klidně. Koukni se, bude psal Marian už. A v 17 si tu měl větší krpál, nebo ne? Jo, byl větší, no. A to se nedalo skoro s Magnumem. To už. To bylo až, tak to stačí, jak je takový úměrný asi, podle mě. Jo, jo. Já se slibuji, že mu ukážu to begáčko, vole. To potom bigá a pojedeš. To je luxus. Begáčko je tady. Tyhle, on ještě ani nevyjel. Ty musí dělat nějaký náskok, ne? Tady asi posekaj ten spodek, ne? Posekáš. Že? Posekáš ten spodek tady, ne? Abych no. Nařádkoval, nebo co? Ty bůhá úplně pak reálně, úplně pomalinku najíždět všechno, víš co, jak reálu. No i když u nás to neplatí, ale tak to je jedno. Asi když máš, pojedeš až pomalým, najde v gestát z toho města. Ty vole, jsou řady jak blázen.
Oběť tady ten spodek a pak jezdím. To beru celý do kolečka. Ale už jsou snad všechny značky rotaček do farmingu, ale krony ještě nejsou, jako od letadu. Mně by se líbilo od Kroného ta do boku, ale ta obrovská do boku, jak je. Jestli víš, co myslím? Jo, tam ta na rameni. No. Mají Maďar. No, Maďar jíma. To je hrozný říkat Maďar, bo. Ale dobrá mapa, tyjo, fakt nevím, jako. Víš to mi jako dobrou mapu, co bys doporučil? Starý Turiken. Je velký, no. On píše krom Turigenu. No, tak záleží, jaký. Ale já nevím, ale nic není. No právě, ty vole, na žádná mapa není. Já bych ti řekl, Čech má být soufy, ale vy nemáte dodělanou verzi, jakoby. Nebo dodělanou. Prostě už ta verze je na něčem jiným založená. No. Pravená hlavní. Skoro. A jo, jak se občas nějaký problém někde stane, no. Odhradí, no, jenže to nevím taky, jestli je veřejná opravdu. Není. To opalizované. Není, no. Stýpe za hovno ta mapa, vole. A dropuje hlavně po 30. No právě. A jaká přeplácaná? Já nevím. Tady mám takový... Já padá jenom ten starý Turiken. Tady mám takový čistý pocit na té mapě. Cože? Takže tady na té mapě mám takový čistý pocit z té mapy, jakoby. Chápeš? Ano. Oni fakt jako nejsou žádný mapy tyho do těch 19. A prostě, ale to baví jenom chvilku. To mě tedy. Ty mě třeba jako nějak nenatkli, no. Ta nová brzda, vole. Taky... To už taky ne. To jsou mapy prostě předělaný. A už to není ono. Český údol je malinkatý. Stará brůzda, ta potom byla i na season. To byla. Ty vás jedu 12 a hrozně mě to baví, Já jezdím bez navigace a taky mi to právě hrozně. Aspoň se můžu kokat, vole. TD22, taky se. A já nevím, kolik mi to jede max. Dvacet, no, 18. Kolik se tak jezdí s nahrnovačem? 10. 12. To jedu dobře. Ty já přemýšlím, co jsem vlastně v 17 hrál za mapy. No. Či vůbec? Single. Je to, tam jsem hrál Strádo, hrozně. Tam jsem měl asi 500. Hrál hodně MP. Podhradí Valej. Na mapy na modhubu a oni jako nejsou žádný pořádný ani tam. Jako ten Gesberg a tady ty vole, to je... No ten. To je vohovně. A mě to začne vypadat FPSky.
Ale přijde mi normálně, aby ti to po 40 hodinách spadlo na 3. Tam máš pár balíků. A to není balíkama, tady když se máš balíky. A hodně strojů, nebo jako hodně, takových základních stroje. A začne to drobit. Ty já nechtěl bych dělat zemědělství. Já jo. Mě by to bavilo. A jestli nemáš co prodat času, nemáš tam peníze, ty vole, na jednu stranu. Mě to bavit, no. Jenom tam nebo to bavit, no. Pak druhá otázka, když se začne srát. Čo, ta louka je jak plázen velká. To je začín zvít. No, Čech mapka byla pěkná, no, ale teď se mi taky líbí, jakoby, ale ty vesnice, no, nejsou ty vesnice by byly detailní, no. Hlavně český. No, my tady ty baráky by nebyly špatný, ale museli by se udělat pořádně. Fakt do detailů všechno, no. Uvidíme třeba těch dva... 22 budou, viď? A jo. Ne. 21 to budou. 21, no, ale vyjdou jako... Tak jestli to... Tam můžeš... Tam můžeme začít dělat jednu mapu a tu udělat pořádně. Jo, asi bych taky pak něco udělal, jako jo. A tuhle převíst a jako... Víš co, jestli udělají ten season už fakt tak propracovaně a dají ty věci, tak to máš lepší, už začíná si od znova pak něco. Víš co, jestli... Bůh ví co, jako by oni to kurvě zase. Chápem se. Záleží, jestli budou nový stromy, a nebo 3D terén a takový. No právě, kdyby... Tak to už pak asi bude všechno musela novo. A to jestli půjdeš všechno na novo, tak vlastně tyhle to by nic nebylo. To by byla bída, ty vole. A oni by si... Oni by si lidi udělali, ale nepustili by nic ven. Co si myslíš, že tady novýho? Cože? Co si myslíš, že tam přidají novýho? Nevím, říkáš, že pracujou na tom terénu, aby se to zahrabal. To je jako Catland Drops.
tady dělají, ale neví, jestli to bude. To musí být fakt už náročný, jo. Začalo, že by se to chovalo reálně, ty stroje a ta živočišná. Jako reálná spotřeba slámy a tohle třeba. Ty vole, ne jako teďko. Tam navezeš za dne město, nebo jak navezem přes 100 000, ty vole, opět zbytečně. Víš co? Trigger Hoche známe, je to taková novější mapa. Ona novější půl měsíce. Ale je to hrozně veliký. Myslíš, že pojeme do školy ještě? To už asi hej, slyšel jsem, že prej se má jít nebo co? No já taky právě, teď se o tom baví ve skupině. No právě, já nevím, kde to viděli. Tady teď mi o tom poslali článek, ochu. Ale do háje. Já jako nejdu. Nikam nejdu, bojím se, vole. Ještě něco chytnu. Já ne, asi. Ten Turigen Hohe hrál na singlu a byl jsem si pár polí okolo hlavní farmy a se nedalo z 12 metrů. Od 8. června se mohou v omezené míře vrátit do lavy žáci druhého stupně, základních a středních škol, studenti vyšších odborných škol a konzervatoří. Docházka bude dobrovolná, výuka se může účastnit maximálně 15 žáků. Tak to můžeme jít všichni do třídy. Ještě nám budou 3 chybět. Ne, asi. Asi přesně 15. Asi mý, asi 10, asi 11. Nikam nejdu, ještě něco chytnu, mám strach. Asi je to dobrovolné. Přesně. Radši půjdu práce. Asi. Zabuji, momentu. První stupeň už je, ty vole. Jsem je viděl. Ty už fachaj, vole. A mě to nějak baví bez tý navigace teďko tady. Tak to mám bez, kdy mi to baví. Ale jich je 16. Cože? Že tu píše, že jich je 16. Nevidíš. Tak tolik chodil do třídy jako poslední, aby mě poslali domů. Můžeš být doma. Prej, paní Čoká si obětuju. Já by mě řekla, já budu ráda, když budeš doma. Kam jedeš? Taký frčák. Se líbí, když je to zasečený do oblouku. Nevím proč. A já to pak nahrnu do oblouku. Nikam nejdu, 8. června, to mě bude... To já musím dělat autoškolu. Obecení mě nehne, ty vole. Zařídil dneska, ty. Jo. Pátek odpoledne. S čím? S trakůrkem? A jo. Na trávu. Nebo autíčko. To hraju to ještě není. Na dělo, na traktor. Já ne. Na čem vůbec děláš? Na jakým stroji? Na 70. To jsem nedělal, ale budu. Ty nejsou takové, ale ty testy. Ty Whitehu, dřív, když jsem je dělal před půl rokem, tak jsem je dělal úplně na pohodu.
Teď jsou těžký jak kurva. Ty otázky. A jsou docela změněný. Dík dost. Oni to fakt ty pipky stížily. Jsem chtěl na kombajn, no, seru na to. Si pak chci dělat jeřábnický zkoušky, chtěl bych zkusit jeřáb nebo bagr, něco z toho. Spíš ten jeřáb. Já jsem teďka mega spokojený u té firmy, co jsem. Jakoby co makám. Víc tam se nenadřeješ. Uděláš si hodiny, jdeš domů a víš, že máš jistý prachy. Ty se mnou se nebavíš, jo? No. Víš, se občas bochneš nějaký přes čas. Já jsem tu. Jo. A asi půjde ven, asi půjde do světa. Já dělám ve stavebnictví zadničina. Nic, tak to tady nahrneme. Sebereme ještě dva sběráky. Budeme končit pak. Kurva, tady to je klikatý, to není možný. A já jsem se k tomu dostal tak, že prostě něco jsem chtěl, nebo něco jsem potřeboval vlastně změnit na mapě, nebo kde, na mapě to bylo první asi. Ne. Já mám třeba nějaký nájezd na pole, nepamatuju si to přesně. A prostě ti to nikdo neudělá, ne? Tak prostě musíš sám si to udělat, tak jsem se k tomu dostal. Něco jsem potřeboval udělat a musel jsem si to udělat sám. Tak...
pak jsem u toho zůstal. Pak jsem chtěl víc a víc věcí, pak nový plodiny třeba zapsat a tak. Pak to už drží, pak se tě to prostě drží už. Ona tam je těžký, jo, není, to je fakt jako lehký. Musí se na to zvyknout a tak, no. To by byla lepší komunita, tak je to úplně o něčem jiném. A o té komunitě se nám může nechat jenom zdát. To už je teď asi zabitý trochu. Přejdeme přes řádek. Myslím, my se jak to budeme hrnout. Asi pojedeme fakt jako do oblouku. Seru na to. Tomáš se ztratil. Ani nevím, jestli sem na stream chodí nějaký mapář, nebo nechodí ještě. Chodil jsem někdo, kdo dělal mapu, a už nevím, kdo to byl. Pavel možná, nějakej. Ale bych kecel. Vlastně jsem chodil, no. Vyhrám tady pěkný zatáčky. Se to pak Tomášovi dobře sbírá. Se to nezdá, ta louka je velká, no.
Já vám to asi ještě zpátky a pak možná půjdeme už to. Pak možná už půjdeme něco sebrat. Smyšlená, ale podle reálu inspirovaná z velké části. Tady ta louka je třeba vyřízla z reálu. Tam je ten barák, ta část toho, to je prostě vyřezaný z reálu. To družstvo tam je, tady to pole pode mnou. Tenhle les, to pole nad tím, jo, zrovna tady ten úsek je podle reálu. Stáhnutý. Akorát. Tam pak nějak zádu to už je to tak. Tak je to hodně myšlený fakt z toho reálu. Ani nevím, z kolika procent by to tak mohlo být z reálu, ale zhodně. Taká to fakt není, že tam je strom vedle, jak to jsou stromy postavený v reále a terénově. A nevím. Myslím, že jo. Jo, ten, ta agrovatejonka, ta je podle reálu, no. Dám nějaká zývací etapa. Ještě jak 2-3 řádky budou, hluka vynechal trochu. Sakra. Tak. Jako podle reálu je mapa hrozně složitý, náročný, musíš nad tím přemýšlet. Takhle se tam boucháš prostě, inspiruješ se z reálu. Asi nejlepší inspirovaná z reálu mapa. Že si to prostě vyjde jinak ten terén, jak si řekneš, jo, je to pěkný, nechám to. Nemusíš to stokrát předělávat. Takže to má výhody své. No, když jsem chtěl dělat fakt podle reálu, tak bych to stokrát předělával, než to fakt bylo vypadalo dobře. Už si netrefíš nikdy. Úplně jako. Hmm.
už dorazil. Blázen. Saportka zatáčka, jsem to vůbec nečekal. Už to překvapilo. Tam tu uchlapé. Jo. Teď jsem to dohrnul a tam náfrčím brten. Pro... Víš pro co? Jo. Kej tam na mě. Cože? Kej tam na mě. Jo, a tady ukyzmu na tu nahrnovač, tam dole do družstva dám někam. To je bomba úplně. Ještě to necháme na zítra, ne? Kdybychom ještě zítra zkusili žině. Jo. Mě láká vyzkoušet to záru, to úplně to prudký pole, co tam je osetý. To si sem asi potom dám. Toho flígla, jak jsem dělal ten fekal. A mohli bychom zkusit. A jakým si družstvím je tady u skladňáku? Jo. Já to odpřál zvenka, já jsem si vzpomněl, že vlastně na tenhle mám mod, ale proč mi to nejde. Všichni jsem tam nejel, ty jsem viděl, že nepojedu přes sedník. Tak bomba, holku, až bude. To je. To a když podržíš to tlačítko INS, vedle toho HOMO, jak je ten insert, no. Tak se ti taky dá kamera doleva. Podržit a pustit. INS, jo. INS. A. Tohle to. My ho podržím a pustím. Koukám třeba doprava, nebo za sebe. Nevím, nechápu to. To je jedný, to je. Jdem vlevo. A že by něco řekl předem. Ale vždycky problém se trefit na mosty, normálně. Vždycky tak rozjetý, že mi to vyjde jen tak tak. Kam jedeš? Tam na mobilu. Vlastně jenom zmizel v rcátku, ty vole. Kam jedeš? Jsem chtěl zajít sám jsou lidi, chci jich kouknout. Za humenky tady hochu, to bych, to je první věc, co bych tu zrušil. To se jmenuje já, a jsem vyskočil z traktoru, ty vole. Okay, tu ty pojedeme přes přehradu, nebo ne? Ne. Jsme museli doleva, co? Nahoře. Jo, nahoru jet. A i to je hustý, jak to neznám ani tu mapu. Dobrý.
A ten kornel, která ty silnice je úplně úžasný. Cože? Ten kornel, která ty silnice je úžasný. Jo, to je paráda. Teď v těch silnicích jenom pohupuje tě to. Žádný hrby. Prase. Jaký prase? To je hodně dobrý ty zatáčky. Tady to takové město je kusek od Brna. Taká krikatý do kopečka. Blbě, ještě o kusek dál. Co? Koukám, koukám. Já si koupím Fendo. To, sběrák. Jo. Bereš mu ten děda. Jo. Jo. Já jsem si zkusil větší traktor, ale prcám na to. On tak asi klása neutáhnu sběrák. A já bych si vzal ten na ty klasy. Šedesát šest desítku nebo 66? To je nebo 60 desítku. Já vůbec nevím. 72 desítku. Cože, 72 desítku? Jo, zvyšili, má dvakrát. Alebo ne, počkej, musíme vzít jiný. Třeba budeme sypat do těch hal. Musíme něco menšího vzít. Já si vezmu toho Fenda. To by si tady na místě. No jo, vlastně to zase nesype čurák jeden. Jo, ten Fenda je pěkný. Jo, myčku. Já jsem měl si přejel, veď. Tady ty vozy mají i kardanem poháněnou prdel, ne? Jako kola, nevíš? Ne, nemají. Ale vím, že tady od té firmy myslím, že mají i prdele poháněný. On to byl Lely, ne? Dřív. Ten. A vypadá to úplně bombově zatím. No, byl to Lely. A tu měli půjčený, jeden podzim. Jeden před přehradu. Jo. Jej na mě. Ty stojíš nebo co? To je bomba, až to bude to město hotový. Bude něco jinýho. Domoch je tady doprava po té pouňačce, no to je jedna. Já mu to tudy. Začal normálně s 5 metrem třeba. Jo, a taky. To je v klidu. Tu 66
60 svému toho, nebo 30 toho Johna, toho starýho. Jo? Tady asi tohohle fanda. Tady má Eruru jak nasral, si toho nevšim. V logu, co má Eruru. A zvuk to má, vole, to chvilku tomu jde zvuk a chvilku to jako chr, jakoby... Blbě tomu mají zvuk udělali. Třeba jako videoopravená verze. No i tak to je vstý tento. Já tam se fantinem zhoupil na tom hrbu. A měli jsme jet přes přehradu. Jdem. A to musíme tady odbočit. Tady už jsme dobře. To je to taky jen tak ty vole, střídá prvou, už bych to nedal. To teda. Už kdybych měl 8 R-ko, tak to nevytočím. S čumákem dlouhým. No. To je taky dá postavit, ne? Stopy. Jo. Jo jo, jsou tady malý, velký, pole. Tak. Jde se tady spojit pola. Ne, já nemůžu zastavit. Já prošlápnu podlahu, ty vole. To nechce jet, šmej. A to těžký. Hej, ale je to prázdný a dává to tomu zabrat. Normálně to podrazuje jak blázen. Já máš ten power shift? Já mám tu full power shift, se to jmenuje. Já si to občas podřadím sám, nebo to. Tady to je dlouhatánská louka. Tyhle to nejede, co je? Já mě. Jo. A jdu pomalejc. Já chtěl přestavit, ale ono to nejde. Tak blázen. Jsem si říkal, jak bychom si pak do budoucna mohli koupit Fenda, sběrák. Ono to asi nepůjde. Kde se ješ, já tě furt nevidím ve spěťáku. U přehrady. No já už jsem u přehrady. Já už tě vidím. A mě se to zastavilo před kopcem a... A i ta jak český údolí výhled tady. Ještě lepší. Ještě lepší. To aspoň někam vidíš, vole. Jsi za mnou? Jo. Ten hrb byl na druhé straně, ne? No. No, tak ten jsem zamazal trošku. Mark, čau. Jsem měnil vodu a vypadá to líp hnedka. Ká, no, hrb dobrý. Nevykojil jsem. To jenom zhouplo ten fan. Tak to ještě ale projedu v editoru a přidám trávu pod jeho silnic. A ten plevel musíme předělat. No, to bude umor, vole. Jo, no, ale bude to stát za to. Ty už pod kopečkem mi to začalo zpomalovat. No, je tady taky. Jsem rozjetej, bys pořád. Dal tu váry, jo.
Tady už to nejde, 18. To jsem prázdnej, Jochu. Tím to tak, že budu odvážet s autovlekem od kombajnu. Kasy mu BSS. Tisíc a budeš rád, že odjedeš. To kdyby tu byl ještě ten reálnej mod, no, já jsem to chtěl říct. To je bude doprava pak, se udělá. To bude zajímavé. Ale tam bych sem normálně Origo, ne, to pravda. Origo sem půjde. A dám jí, aby jezdila 35-40. 50 je moc. A to pak nebrzdí. Jedeme přes tu vesnici vzadu. Tak to řekne, já už čumách na odbočce, vole. Jak zatím co uvo. Dělej, dělej. Teď nevěděl, že to máš hodit nebo podrazovat normálně ten traktor. To je tady chybí právě. To taky tam právě to. A co jsi dělal ty tady ten kousek? Celou tuhle vesnici. Já, ale mě se podpinkalo. Pěkný, ne? My se budou, doufám, se to povede. Hej, to začíná, vole. Ani na první šlapat nebudu. Hej, ty mise nejsou těžký udělat, jenom je to časově náročný. Ježiši. Se rozjíždí. Zatáčka tady, vole, no. Tu jima jsem ještě nejel nikdy. To je paráda. Ty tam vidíš dole ten seník už, ne? Jo, jo. To prosvítá mezi stranou. Zabal celý, yes. No, profi. A za ten spodek už jsem nesíkl, to má cenu. Jo. Kolik pojedeme s sběrákem? Taky 12. Třeba. Já musím nechat je před sebou. Budeš nějaký výchle. Je, čo, Mariane, poslal jsem ti mapku. Tak ahoj. Jestli tam zapíšeš ty věci, my bychom chtěli po víkendu tenhle víkend rozjet safe na tom. Je potřeba dodělat kousek města, Tomáš tam začal. Jestli chceš teda vidět ještě jednou, co máš zapsat, nebo to, abych ti to ukázal, když tak. Bývá to pěkně. No, co? A to, že to nic nemá. Ta druhá se čtyva, to už padá do toho, tak to už není možný. A to, když to ještě přihnojíš, to je teprve průser. Tak mi to nevadí, když to sype fakt hodně, ale musí si to jet ve dvou. Jo, tak by mě to nebaví, že to hodně. Ve dvou by to byla pohoda, ale já jsem to dělal na Fastburnu, jak jsem nás ty tři pole, ty vole.
No mi to nebává odváže. Jo, hele, nazbírám vlek a ukážu ti to. Já tohle udělal na starým Turigenu a Magnum se nezastaví. Dobytek. Děti. To balóny hlupný na tom sběráku. Ty nebo že bych jezdil tady s tím klasem? Ty jsem nad ním přemýšlel původně. A nebo nad tím malým jsem taky přemýšlel. Ten malý, no, ale teď jsem nechytal tam. A už to nejede. Kolik máš? 5 000. 60%. Já to statečně jede. Mám půlku nádrže už jenom. Tyhle, ty bys můj podnik zrujnoval. Čekaj, jdeme na to, Mariane, ukážu ti to. Tady jsou, kurva, tady jsou. Tady jsou dvě jámy na zapsání. No jedna vlastně. To je brána na zapsání, ta modrá. Tenhle si ten kravín, prasečák. Tady jsou dvě branky na zapsání. Tam si můžeš postavit, co chceš, tam jsem to udělal, zrichtoval, že? Já bych tady pak ty věci nějaký to ještě dodělat. To už pak teď budeme pak diskutovat o tom dílu, jakoby, co bude potřeba udělat a co ne. Tady nahoře jsou takový dva domky rozpadlý. Nebo jeden, je potřeba zapsat. Tady se BGAčko s jámama, to je potřeba zapsat. Jámy BGAčko. Dodělat tady to město trochu. Tady to je hotový, tady ta část. Ale třeba tady u toho obchodu začít dělat. Tady nahoru a tady udělat ještě kus toho města nějak, no, nějaký bytovky a to. Tady výkup zapsat. Jo, dát tam ty triggery. Co ještě? Chudák. Tady budou dvě brány na zapsání. Jo, a pak tady jsou taky dvě rozpadlé branky. Takže ty pak to, dvě rozpadlé ty budovy, takže ty taky zapsat. A to je asi všechno, člověče. Máš plno? Jo, ale já zkrátka napořit už nebudu. Ale mohlo bys dát někdy stream. Stream z mapaření nebo co? No. Co mě dělal stream z mapaření? Předevčírem asi. Tam to mám je, vysypa. Za mnou. Ne, piču, kam jedem, ty vole. A druhou ne. To mi hrozně líbí, jak je ten sklad jako jinde. Jak to je mimo podnik.
Hele, když tak se zeptáš, nebo byla nějaká reklamace, to nevadí. No se koukni na záznam. Nebo tady na záznam, já tady nechám. Abych ti, já ti řeknu, hele, je to hodina 32 minut teďka. Je hodina 25, dejme tomu. Ale vejdu se sem, to je dobrý znamení. Mám se vejdej s tankem, ty vole. Tady by šlo skladovat i sem, no. Teoreticky. Až se nikdo nahoře. Nevymyšlej, si říkám, nevymyšlej píčoviny. Je to velký jako kostel, ještě kousek, o kousíček nebo kousíček větší k jedné straně. Jak je to fakt jako kostel velký, no. No, tady to nešlo udělat až ke stěnám, no právě. Že se to vysypávalo ven, jak to vypadá teď. A to sedu, to mě netrápí, to není u stěn. A mi to nevypadává ven, ty vole, už. Co u tebe? Ale dobrý. Já měl předtím problém, že když jsem najel blíž k tomu kraji, vole, tak ti to všechno vypadlo ven, ty vole. Jo, to bylo na checkmapě, ne, ale... Ne, tady taky. To mi to dělá taky různý problémy. Hej, člověče. Zkusit tady vzadu, jestli projedu vůbec. Dvou nápravým vlakem. Já to radši pokoušet nebudu. Jo, hele, projedu. Vyjel a ty jo, ještě, že se ti točily ty nápravy. No, ale kdyby se netočil, tak nevyjedu, no. PTF? Co je? No, tady budu parkovat. Ne. Tak jsem to udělal úzký, ty vole. To je zvlášť pozemek toho. Hele, stanici vápna zapisovat, jo, je to bude to, tady to bude, jo, pozemky udělat. A když tak nějaký mise, no, kdyby se ti chtělo. Kurva. No, to na hovno tady. A nějaký... Tak, pozemky bychom mohli udělat my dva. Pozemky, ty bys mohl udělat. Říkal jsi něco? Kdyby udělal mise aspoň, no. Pozemky bys možná zvládnout ty, Tome. Já dělal i ty mise, no. Já nevím, jestli je dělám dobře. A, protože když jsem dal potom Carsplay, jakoby, na to ohraničení, jak jsou prostě mise, tak mi to dělalo takový jako, že to kličkovalo. Ale potom už to jelo v pohodě. A Marian, já jsem chtěl dát to, já chci dát to vápno toho lomu tam, aby si to jakoby natěžil. Tak bych to chtěl udělat. Hlavně výkup zvířat vlastně udělat ještě někdy. Jo, a někdy výkup zvířat třeba v tom městě, no. Ten může jezdit s dobyčákem pro prasata. A odvážet zase. To už je snad všechno. Já to mám na pár věcí přijde jenom počas hraní, víš co? Takový ty základ, měl by se. Výkup se návrh někam nadspat, no. Taky jsem na to zapomněl. A kam on Marian je šikomný, on se tam nějak poradí ve městě. To umí ty města. On je šikomnej. Jo, klidně, hej, Marianne, je to na tobě, jak to uděláš. Je to na tobě. Jsem tě jak ujel.
Cože? Jsem ti nějak ujel. Vyfoť něco, když tak. Tak stůj. Kápka, že to... Pane, dole. Máš náhledák hotovej, jestli. No, na příště. Aspoň. Teďka to hodíme do seníka. No, jak píše Marian. To začne být protivní, ale když se to hraje ve dvou, tak je to docela dobrý. Jeden dováží třeba, tady háže. Jo. Jeď dolů mi naproti. Jeď rovně jo. Jakoby dolů. Tak já vezmu ten levej, ty ber ten krajní a ten ne, jeď mi naproti, tomu řádku co jedu já budu jaký plnej. Já to jako nedojedu. Tu je tady to sype, ty vole. Pásil ho půjdu tady. No já jsem plnej, ty vole. Kolik máš? Tome. 80%. Jo, já se jdeš akorát sem. Zdraví tě Josef, Tome. Jo, díky. Díky, zdravím. To nemůžu říct, ty vole. Já jsem si chtěl udělat prdele. Já jsem chtěl říct nějaký lebeda, vole. A on má fakt příjmení lebeda, vole. No, normálně jsem se trefil, ty vole. Asi jak jsem to předtím viděl, tak mi to v hlavě napadlo, víš co? Vezmeme to druhou stranu. Vám na hlavní rovně teďka, jak vypojedeme. Já mě to nejde. Minu se právě. Aha, jeď radši rovně, vůbec za mnou nejezdí. Táči jak blázen ty nápravy na tom sběráku. No a pak přicouvání, jo. To stojí za to teprve. To je taky vlastně louka, tyjo. Konečně mapa, která má louky a i pole. Přesně. Místo přesně pro Miguel. Ty, já jsem musel potlačit normálně. Je to nejde. Ne? Já jsem chudák ubral plyn, tyjo, a se ti škrtnu závaží. To je šílený hochu, ale to nejde ani jako takhle. To potom v tom kepálu někde, nahoře. Mám tě předjet nebo co? To rozjíždí. To vezem. BGAčko tam je hozený a není zapsaný. Je potřeba zapsat jámy a i BGAčko. Co tam dneska Tomáš umístil? Seníka. To je na BGAčko. Do seníka. Ten malák se vezmozem tam na BGAčko.
to děláš, ty jo? Takže tam odpočkáš dřív. Nadjížděl jsi, jo. Vyjedeš to vůbec? Ale jo. Ale tu hrozný hrb. Tu z druhou stranu. Tak v reálu tam nějaký hrb jak kráva. No a to ještě jak jsem dělal v 17kách tu cestu za semníkem totálně hrbatou. Ty vole. Kdybys tam nechal kolo. Ukážu ti begáčko. Tohle si nedal ty průjezdní jámy do BGAčka, ale... Ne. Takže je to zbytečné. Tohle se s tím stejně nedá projet potom už. Krása, ty, já jsem to krásně udělal. Nesype ani se... ne. Nesype se to ven, aspoň. Už tam letím, Mariane, už tam jedím. Tady je. Potvora jedna. Já jsem se tu nějak šprajcí. A jo, fajn, vole. Jo, dobrý, ne. Jo, ne. Pojď mi. A jo, vlastně. Kampaň mi to. Když jsi se zapřáhnal. No jasně. A štěstí, že to neumím používat. Jak bys vtučel, jak ti klasu odletí. Já to dělám jenom pro dobrou vůli, abych ti pomohl, Alečka. Tak teďka my jdeme na tu louku krpálem nahoru. Čili jdem tak doleva jedna nebo doprava? Doprava. Já chci vidět, jak to vyjedeme z prázdna. Na to až s plným do výkupu. Hmm. Přes přehranu, ježiši. Já myslím, abych se nadjel, jak jsem to ještě zkrátil. Mně se tady líbí ten arenační pás, jak je do kolečka, ty jo. Ta tráva, víš co? Přemýšlím, jestli by nebylo dobrý udělat misi jenom na ten kousek bez té trávy, co myslíš? Třeba no. Ale až budeme hrát safe, tak bych dělal normálně erozní pásy. Jo. Ty mají vyřadit za to, tak mají vylítnu na druhou stranu. No, já jsem si myslím, že to už točilo. Jen je. To už to nejde teďko, na to nejsem ani v tom kopci.
Hrozný, hrozný. Bohu, tady prostě nemáš šanci splnit. No musíš přes přehradu jet. Pro auto taky objížděj. Tady do více míst. Tady se mi z toho až čára, vole, z kostrba těla, jak jsem to udělal prudký. Ten fakt jenom poskakuje. To splen to vždycky pěkně poskakuje, jak zabírá to. Já už se rád jdu tady tam. Tady ten kopec. Říká, už se mi tam čára z kostrba těla. Chudák, tyjo. A pak bych chtěl tady toho štrauku, jak se to jmenuje? Schuitmaker. Nevím čest. Tak si koupil toho Fenda potom, ale já ho neutahnu. Ty si koupíš pak... To je už nějaký 9 kilo, nebo 8 kilo. Lepší traktor si pak koupíš. Já taky vlastně... John Deerem taky nemám asi šanci utáhnout se starým. To já si zakoupím Bergmana, ale... Tak koupit něco menšího. Bergmany a Bůra. Ty Straugmany možná si koupím, ty vole. Asi taky, protože já... Aby to trochu taky jezdilo. Aha, aha. Já jsem sem jezdit neměl. Pak nejde. Přesně, je Mariano. Jo, jo. A odlišit to třeba, že Michelin by vydrželi víc jak ty Trelleborgy, nebo ta, v jako v reálu. Nebo než jiná značka. Nebo udělat nízkou tlak. Tu je, ale nemá to vliv. Nějak ujel, tyhle, já jsem tam vyškrábal všechno. Jeď je rychlej, co jsi vladal. A udělám asi ještě jeden a tenhle a asi končím. Já tenhle taky končím, já ráno vstávám, já jsem blázen. Sám, ale... Aspoň jsme to otestovali. Já aspoň, že fungují ty kolize. To je ten není žádný řádek, ty vole. On je vedle tebe, yeah. Kurva. Co si něco uvnu. Můžeš si představit toho Holmera tady v těch kopcích. To je bomba. To je chyba krása.
Já si myslím, že Kejdu z plny nevyvezem. Aha, já jsem plný, už jdu nahoru. Kam jedeš? Kolik máš? Já ne. Dám tohle řádek a asi jdu plný. Pane, má vesnici dolů. Jdu nahoru. Když tam dojedeš, tak já to vyjedu. Jedu až do zádra, než bych se žábal zpátky. Co? Co? Jdu. Jdi přede mnou. To vezem. Co? Jeď, kurva. Já to tady přibržuju a čekám, že paletíš těch dobytek a ne, on zastaví. A kdybych se rozjel, tak to mě napálíš, ty vole. Jak jinak. To je taky louka. Pod náma nad náma je louka. Je louka, louku. A tam, když je koukám já, nebo po levé straně je další louka. Tam jdem do semíku. Jeden zkusit to vysypat do jámy na farmu. To je bys takhle v reálu asi neprojel. No, to je to. To je chyba těch farmů, to drží jak přibitý. A když nedrží, tak to člověka akorát naštve. To je nejhorší to, že oni to nedrží tam, kde by to držet mělo, vole. To je ten problém. Je, taky si ne, trochu. Jo, produpnu podlahu za chvilku. Vždy bude táta dál, vole. Jsi zaplatil před sebe. Jsi tady šéf, vole. Se tím, že nám ještě určitá osoba nenapsala. Jo. Tady to je z reálu, tady je zjev s trakama v reálu. Jsi mě to video posílal jednou. Ale mě se tam kouslo. Já zrovna ti to ujelo, viď? Zrovna v zatáčce. To vlastně byl tak sehraný, vole. Pět jsem čekal, že tam oba vlítne jak dobytkové, ty vole. On to zmi naposledu. Jak máš radši dělat jámu, tak je to dosypávat, anebo to dávat nahromadu a dělat šikmy na jes a pak do roviny? Nahromadu. Proč to dosypáváš? Ale to dělá, no. Kdo to má takovou zatáčecí nápravu, tyhle? Bych ho otočil na místě možná.
Já nechci, aby jsme zkusili koleje, tak jedem na koleji. Já koleje. Co s kolejema? Jdu farmy. Cože? Tady byly dvoje, ne? Já myslím ještě jedný. Ty vole, i s duchem by to šlo. A přímo tady vníká. Ty vole, auto, co tady dělá, vole? Jo, ještě provoz, Mariáne. Jsem si vzpomněl, po těch hlavních, co tady jsou. Ještě to ženu. Tam si dolů závaží. A se na to sběrá. Krása, tady fakt musíš zpomalit, jinak letíš. Fakt, že jo? A jdu zkusit tu druhou farmu zarostlý. Já se si naučím zapisovat, kam jedeš. Jo tam. Pak je není špatná farma. Jelo jsem hodit. Tam je zase ten sklep. Tam si jel ty. Tady to záleru a ten přes, chci podívat. Nesekneš se tam, dobrý. To se mi hrozně líbí, když se jedeš ty. Vlastně Bohu vychodí na přejezdu. Patný na časování. Přizvednu sběrák a vyjde to akorát. A přizvednu sběrák a prolétím tam jak ďábel. A jo, ty vole, akorát, Mariáne. Žádný stres. Ježíš, karpa. Ježiši. Pak vyzkoušíme již tak, uvidíme. V průběhu praxe bych si s tím nějak nalámal hlavu. Jak tam hodil ty zpátky. Jsi se naučil couvat, viď? A svačí mě, vole. Přesvěra se musím stoupnout, vole, taky. To, sír. No, dobré. Co máš na kšotovce? Big Dick, nebo co tam máš? To máš ty, jak tak koukám. Mám Einbeck. Vlastně světlava, vybej si baterku, kurva. No, porad. Někdo mi to závadí, jak si vytrneš přede. A jo, by vydrželo. Myslíš, že ne? Nadvedu.
Tak nevím, jestli ho trápíš víc, když si zvedneš svůj traktor. Když máš zvedlý závaží, vole. Jeden spinkat? A jo, to uloží. Co děláš, ty vole? Plaváš ve vzduchu. Ahoj. Tak já se znamená rozloučím a streamečku, uvidíme se zase někdy příště, zatím, čau. Good job.